Takže ahoj lidi, já jsem Afí a konečně vás můžu přivítat u druhého dílu příběhu Ducha Afíka. Nebudu to zdržovat a jdeme na to. Takže dnešní příběh bude o začátcích mezi mnou a Amy Afí. Říkal, že jsem byl strašně otravný, ale mně nepřijde, že jsem byl tak otravný. Prostě jsem chtěl být s ním kamarád, no nějak si mi to vymklo z rukou. Hele, Afíku, nevžijem mám make-up? Jo, ty myslíš, že to vypadá jako hovna? Jo? Jo. No tak to jsem pohodil z okna, protože to vypadá jako hovínka. Dám konečně tu dobrou zmrzlinu. Chceš taky i my? Jojo. Hej, kde je ta zmrzlina? Jo, to zmrzlina byla dobrá, děkuju. Jednoho dne už jsem to začínal trošku přehánět a Amy chytla trošku rejč. Jo. Lidi? Na Afíku? Já vám musím něco říct, já jsem vám nechtěně smazal všechny ty videa, které jste si předtočili. Ale to nevadí, ne? To si děláš prdel, ne? Ne? Vypadni, vem si svoje věci a zmiz. A když mě vyhodili, tak jsem to trošku posral. Teď vám ukážu to, co se může stát, když se naseru. Doteď toho lituju. Proč mě nemají rádi? Vždyť si dělám jenom srandu. Hej, slova. Já mám nápad, jak jim to oplatit. Udělám jich zlý kopie. A ty je nezabijou. Byl jsem tak naivní. Jo, tak s efektem to vypadá asi trošku líp, no. Tak zkusíme to. No, ahoj, baby. Hele, myslím, že jsme to přejeli s tím Afíkem. Jo, já si taky myslím, že jsme to asi trochu přepískli. Tak, zítra? Co by to? Fajn, tak zítra. Dobře. A mám na tebe takovou důležitou otázku. Můžeš mi sakra říct, proč mi voláš, když jsi vedle v místnosti? Nevím, ale to je hustý. Aha, tak to dává smysl. Tak jo, ahoj. Povedlo se to. Co je vaším cílem? Zabít Amy. Ne. Vy je máte postrašit, ne je zabít. A možná i Afíka. Mě? Jo, no. Tak já zapomněl, že vlastně, že musím být... Chudák Afíka. Jo, no musím ho najít, něho je líto. Musíme se omluvit. Už jsme na něj byli tady, myslím, to od nás bylo fakt. Amy, nechci tě nějak znepokojovat, ale ti dva jsou nám nějak podobní. WTF, to oblečení mám taky! Víš, jestli ti to nedošlo, tak to je tvoje kopie. A zřejmě to nastraží na nás Afík. Ten čurák. Amy, zabijeme. Jo, vy nás chcete zabít, jo? Tak v tom případě... Ahoj. Ne! Kurva! Afíku? Utečte oba dva!
pojďte, já vás přesunu domů, jdeme na to. Dobře. Čepici, kurva. Afíku? Afíku! Tady jsem! Ty idiote! Taky si nás nejdřív málem zavali, si nám ten žil zachránil. No jo, je fakt, že nám to trochu patřilo, byli jsme na tebe docela hnusný, ale taky ses mohl trochu uklidnit s tím chováním. Už můžu mluvit? Tak už bude klid na teď. No, já nevím, to se zeptej jeho. Ještě furt nejsme v bezpečí, ale už to bude možná lepší. Hej, konečně klid. Jo, no, po dlouhý době, díky bohu. Asi tak. Já fík je v pohodě už. Jo, nikdo už nedělá problémy, takže jsem to v pohodě. Máš se? Jo, jdeš pro pití? Chceš tam? Jo. Ok. Tak jdi. Žízeň je veliká, život mi utíká, tak drž konečně hubu. Amy! Amy! Ty vole! Amy! Zabiju jí! Jsem dvojník a jsem vytvořil toho, abych vás zabil. To asi těžko, Afík nesnáší krev. Když vidí krev, tak on zlívá. Mě Afík nezajímá. A pro koho pracuješ? Já mám svýho pána. Afíku! Hej, Amy, co se děje? Je tam! Kdo? On! Pojďte na svou.